Funguje to? Funguje. Čau, já jsem kryptovládě a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se budeme společně bavit o tom, co je to EIP 4844. Byť je to jeden z největších updateů na Ethereum, nebo minimálně jeden z těch hodně důležitých, tak je poměrně technicky složitý. A já vám slibuju, že my si to společně tady vysvětlíme netechnicky. Jdeme na to. Co je Ethereum? To všichni znáte. Ethereum je nejpoužívanější, největší platforma pro smart kontrakty, pro chytrý programovatelné peníze. Je to něco, co jsme tady doopravdy potřebovali. Nicméně, by si to mnoho z vás nepřipustí, ani Ethereum, přátelé, není dokonalý. Ethereum má obrovské problémy se škálovatelností, s propustností. Ve chvíli, kdy je o tu velký zájem, tak ty poplatky rostou někam až ke hvězdám, možná na měsíc, když bychom byli radši, aby na ten měsíc rostla ta cena. Prostě ve chvíli, kdy je ta síť exponovaná, tak je nepoužitelná. A všichni, včetně vývojářů, včetně uživatelů, moc dobře vědí, že je potřeba s tím něco udělat. První krok, který Ethereum udělalo k tomu, aby mělo lepší škálovatelnost a propustnost a levnější poplatky, jsou samozřejmě rolapy, jako je Optimism, jako je Arbitrum, jako jsou ZK rolapy. To je krok číslo jedna, ale my musíme jít ještě dál. My víme, jaký je před náma ten cíl. cíl Cíl etera je ten, aby měl sharding, ale do té doby si ještě nějakou chvíli počkáme. Pojďme se společně podívat na to, opět netechnicky, co je to sharding. Pokud bychom to měli technicky, tak technicky je sharding to, když vezmete jednu velkou databázi, tu rozdělíte na několik drobných střípků a každý ten střípek vám vlastně řeší někdo jiný. Představte si v centru Prahy nebo v centru Londýna, je to úplně jedno, malou oblíbenou restauraci vyhlášenou pro 20 a 25 nebo 25 lidí, máte tam stoly, ke kterým si musíte sednout a musíte si objednat. Jenže ta restaurace vám nabízí polévku, kterou si musíte sníst tam, anebo hot dog, který si buď můžete sníst té restauraci, anebo si ho můžete vzít sebou domů nebo sníst někde po cestě. Ve chvíli, kdy musíte přijít do té restaurace, všichni zákazníci sednou si ke stolu a počkat si na číšníka, který k vám přijde a vezme si vaši objednávku, tak zrácíte hrozně moc času, protože u těch stolů sedí lidi, kteří si chtějí objednat ten hodok, který si chtějí vzít sebou ven. A číšník tak tam řeší to, že mraky lidí, kteří už by dávno mohli s tím zbožím odejít, tak tam vlastně stojí a vytváří tu frontu nebo v ní čekají. Proto sharding v této restauraci můžete udělat třeba tak, že Vevnitř v restauraci budete prodávat pouze tu polévku těm lidem, kteří tam chtějí sedět a chtějí tam míst. A před restaurací postavíte stánek nebo nějaký okínko, kde si budou moct lidi kupovat párek v rohlíku tak, aby si ho vzali a odešli s ním pryč. To znamená, že nebudou muset čekat frontu s těma ostatníma, kteří si tam jdou doopravdy v klidu sedět najíst. A vlastně tohle to samý chceme mít jednou na Etereu. IP4844 je krok, jak se dostat k shardingu a jak nějakým způsobem zvýšit propustnost sítě a snížit výrazně transakční poplatky i teď, když ještě sharding nemáme. Musí tomu vzniknout nějaký nový druh transakce, musí tomu vzniknout nějaká nová věc, který říkáme blob. Blob je místo, kam můžete ukládat data a věci, které chcete v tom daném bloku, v té transakci provést. Ale nemusíte díky tomu zvedat velikost bloku, protože zvedat velikost bloku, co? Nechceme. Uh, úplně jednoduše to funguje tak, že ke každému bloku se přišroubuje jeden blob a ten blok sebou nese další informace. To znamená, že vy jste schopni při zpracování jednoho bloku uh, tam nahrnout mnohem, mnohem, mnohem víc informací, dat a transakcí aniž byste museli zvyšovat velikost bloku. Blob má navíc tu výhodu, že to místo u něj, který chcete využít pro svoji transakci, je výrazně levnější než to samé místo v bloku. A tím, že se přilepí k němu, tak vlastně i ty Transakční náklady jsou výrazně minimální. No a pokud dáte lidem možnost, aby posílali větší množství transakcí za, za menší množství peněz, tak vlastně zvyšujete propustnost té sítě, nějakým způsobem ji škálujete v uvozovkách a ještě dáte lidem levnější poplatky. A to je to, co lidi chtějí. Pokud se Implementuje IP4844 například na Optimism, tak na těchto druhých vrstvách můžeme počítat s tím, že by poplatky za transakci mohly klesnout až o jeden řád, a to už je poměrně dost. Blob se nám postupně ztrácí, ono sebou, ten, ono sebou ten blok přinese, zatímco ten blok a všechny ty data z něj jsou zapsané v blockchainu, zabírají tam místo furt, tak ten blob ne, ten blob po nějaký době mizí, potom se splní ten svůj účel a přenese ta data a vlastně je tam místo pro to, aby přišel z další transakcí další novej blob. Technologicky a technicky je to opravdu složitá záležitost. Já si myslím, že my bychom měli mít o těch velkých upgradech, které se na těch velkých sítích dělají, alespoň nějaké základní ponětí, a abychom věděli, jestli nám to přinese nějaké benefity, a nebo ne. Tak přátelé, EIP 4844 nám benefity přinese, protože po jeho implementaci, která se plánuje na druhou polovinu letošního roku po Shanghai upgradeu, budeme moci posílat víc transakcí, budeme moci na Ethereum obslužit víc uživatelů, síť se výrazně zrychlí a transakční poplatky výrazně klesnou. Když se vezmu ty čtyři body, tak mi vlastně naskočí ještě pátý a to je ten, že díky těmhle těm věcem získá Ethereum na konkurenční výhodě oproti těm svým ostatním Ethereum killerům, jak se velice rádi nazývají. Přátelé, to bylo z dnešního videa všechno a se vás budu těšit opět u toho dalšího a do té doby na sebe buďte hodný a mějte se fajn. Čau.